Tady vidíme ten úvodní gól zápasu. I v úvodu první třetiny ujel předovské obraně Filip Kuťák a otevřel skóre 1-0. Ve druhé třetině bylo srovnáno, kdy v přesilovce v čase 23:52 tak to přesně pálil po přihrávce Daniela Indráka Vojtěch Lednický a hned při svém prvním startu za Přerov dal svůj první gól sezóny. Tady ve třetí třetině nejprve mohl rozhodnout Petr Ton, ale trefil pouze tyč. To stejné se na druhé straně povedlo Máchovi. V prodloužení ještě zkoušel Tomáš Pospíšil něco vymyslet na Cichoně, rozhodli až samostatné nájezdy a hned první nájezdník Jakub Svoboda touhle rychlou střelou otevřel skóre. Za zubry se pak ještě trefil i Vojtěch Lednický.